Teraz nám pán majiteľ len tak skrátke povie, že teda história krátka. Takže ta historie je, dům se postavil v roce 1918 až 1920 a je to na takovém kopci, který se volá Varta. To znamená Varta od původního slova, kdy francouzskí vojáci zde měli ležení, když táhli na Slavkov, Napoleon. A od té doby se to tu volá na Vartě, proto vidíte nahoře toho vojáka tam, francouzského, jo, napoleonské, a od té doby se to tu... Stojí voják na Vartě. Stojí voják na Vartě, jo. Roztrhaném kabát. A když jsem to převzal, tak to bylo to jako v takovém zuboženém stavu, postkomunistickém a o náročné úpravě a... No bylo to hrozný. Bylo to hrozný, no. Koľko ste to robil? Koľko rokov? 12 rokov. 12 rokov. No, a Takže to jsem ještě ideme vyjížděl do Německa každý víkend. pozrieť donútra. Tady máte takový... Pekné. To jsou všechno originální věci. Ono to tak je, tak na nějakým tom v roce 1918 to už tak doznívala secese, takže tady je to spíš tak jako ještě tak secesním stylu postavené. No. Můžete tam dovnitř klidně, to jsou místnosti, tohle je pro hosty speciální. Pekné. Klobúk dole. Veľmi pekné. Jeden. Toto je poriadna obývačka. Čiže toto je kvázi jedna bytovka. No toto je... Borku si hovoril, že to má 21 miestností? Ještě tam jsou nedokončené. Aha. Čiže len toto je funkčné. Všetko tady vám dám klíče, můžete bývat. To je ta výhoda. Ne? Že se To je výhoda, no. Že se do toho nemusí vrážet peníze. A táto strana to je len potiaľto. No to tam potom... Lebo tam vedľa už je tá kaplnka, či hospodárska budova, ten byt. Tak tady se dělá určitý... To je perfektné. Komerčně využívat všetko. To je perfektné na zasadnutie a na takéto Sem veci. jezdili manažeři z Německa, jsem tu mal workshopy. No. A tady se dá, no tak to jsou všechno originální obrazy, velmi drahé, od jednoho akademického magazína. Čiže to je v cene, tie obrazy? V ceně není. Ne? Ne, to je cena dohody. Dobre. Idem hore, kým mi ide kamera, aby som to mohol vypnúť už. Tak tam už bývám, Môžu, či nie? No, může tady zrovna manželka, teda přítelky. Aha. Tu máme návštěvu. Tak. To je spálňa, taky je, hej. Len aby bolo vidieť, že teda, či je to druhý akože byt. Dobrý den. Prepáčte, že natáčam. Pán Molnár. Ja som Molnár z Bratislavy, veľmi ma teší. Ja si to tu troška chcem natočiť, viete, lebo nekupujem to ja osobne, ale mám priateľa, ktorý by to chcel kúpiť a spraviť z toho také privátne, exkluzívne sanatórium pre pár ľudí. No, poďme na druhú stranu. Tak nebudeme rušiť, dovidenia. Ja, dáme si radi, no. Radi. Ešte si to tu prohlídnu a...
Borku, tak tu je ešte lepší výhľad. Tuto je vidieť aj na jazero, aj všade. Toto by bolo jak tribúna, keby to bolo široké. Borku, máš ísť hore, že ideme kávu si tu dať.